No need to change into clean underwear. Vykouřila bys mi ho? Vykouřit? No, to radši asi ne. Třeba rukou bys mi to neudělala? Jak jako rukou? No, myslím si, že je to třeba, já nevím, lahv od kečupu. A ty se snažíš ten zbytek dostat ven? Kečup. No. No. OK. Heinz, nezapomenutelné momenty. Již od roku 1869. J'étais embarqué dans un camion de livraison et voilà comment j'atterris ici. Ah, c'est incroyable hein. Hein, t'entends ça, chérie? Bah oui, c'est fou.